Víte, jenom dalšího videa, každopádně co chci jenom říct, tak před minulým videu jsme dělali to, že jsme doručili to auto a dostali jsme za ně 25 dolarů v minulém dílu a já jsem to zapomněl říct, tak se omlouvám. Ale dneska každopádně budeme dělat to, že doručíme další auto, což bude tady to, protože to máme taky hned u baráku. Z toho zabiju, tak teď budeme mít méně peněz. Každopádně to auto už by mělo být prodaný, takže by už tady nemělo být, nebo on si to vzal na splátky, nevzal, takže už to tady není. Každopádně teda jsme odevzali to auto a ještě jako další bychom tady mohli se trochu porozhlínout, trochu. A mohli bychom ještě jít zase do fitka, kde jsme byli v minulém díle, protože je jako podle mě dobrý být ve fitku, takže jako takhle. Každopádně to je jedno, proto je to fitko, tam dojdeme teď i pěšky. Ono není zase tak daleko. Se tam nejde zase tak daleko, takhle. Ale ono je až zatím. A jak se odtud dostat? Já jsem teď sledoval jenom tu minimapu, takže nevím, jak to tady vypadá. Já jsem tady fakt ještě nikdy nebyl, takže nevím, každopádně tady to, pokud vím, tak už by měl být 9. reálný život. Ne, to je blbost. Ne, tak tohle je teprve 8. ještě. Jsem se přepočítal, ale to je stejně už taky dobrý číslo, každopádně. Myslím, že nějakých těch 40 dílů by bylo dobrý. Každopádně pokud se vám nelíbí tady ta hra, tak určitě napište, já podle toho zvážím, jestli nestáhnu nějakou další hru, nebo jestli tady mám dál pokračovat. Protože mi odešlo v poslední době dost odběratelů, ale podle mě to není kvůli té hře, ale časově. Že jsem vůbec jako teď poslední dobu moc nevydával, tak podle mě kvůli tomu, takže zase se nám zvedla o něco síla, nebo to už, no nevím, jestli jsem si to teď ukládal, každopádně si to hned po tomhle díle na 100% uložím, protože to má cenu si to uložit. Tak jdeme zbyt do Čínky, to je taky jeden z mých oblíbených, já hodou neviděl minulý díl, určitě se koukněte. Každopádně jsem v minulém díle mluvil takové věci, o kterých třeba nevíte, protože ještě nevyšel jeden díl, který měl být ten 7. A YouTube zase zklamal, takže nějak takhle. Každopádně tady budeme dělat tady kliky. To taky je dobrá postava, že umí udělat tolik kliků, abych nedokázal. 5 kliků, ty jo, to bych možná ještě jako dál, ale víc už asi ne. Tu. Oh, come on. Ej. Op, takže tady ještě. Ježiši, ty jo. Hej, ten cvik je tak těžký, ty jo. Hej, týpek zvládá většina věcí, co já bych ani nezvládl. Ještě máš dost cíly, ještě máš dost. Pátej. Ještě šestej dáme ti řík. No tak nedáme. Nemá už pak cenu většinou. Nedáme si tady ještě, tady to jsme minule nedali ani jeden ten speed. Jeden dokrát to dáme, já vím, má hodně síly, to dáme. Dáme! Rychle! Speed máme dobrý. A tak tady nejsou levely, aha. Ale to je jedno, stejně je to dobrý. Op. Tady to už bych asi nedal vůbec. Ne, ale je dobrý, to musíme přiznat. A come on. Jo, udělali jsme tady ve fitku. Každopádně já si to teď půjdu uložit a pak to asi nejspíš ukončím.
Že jich to ukončil dřív, než si to uložím, no já si to uložím a pak až to ukončím. Jsem ještě tady důru nikdy neukládal. Protože peníze se ukládají sami, takže to nemá ani cenu nějak ukládat. Protože takhle to funguje. Ne, to jsou mise, ty pak, to vám pak crashne hra, to neděli. U mě minimálně crashla hra. Nevím jak vy. A kde si to můžu teda uložit?